Ahoj, zdravím všechny. Lukáš Káňa se vám hlásí opět po roce z Colliery CrossFit Ostrava. Mám pro vás i tento rok charitativní akci našeho gymu, kterou se můžete zúčastnit i vy. Bude to tento rok trošku něco jiného než minulý rok. Pokud si vzpomínáš, o co šlo, tak koukni právě teď. Paráda, bambus, že už 499! 498! Jo, tak to je přesně tahle ta akce. A tento rok bychom věnovali penízky jiným dětem. Nechte se překvapit, během pár dnů vyšleme důležité info, které byste měli určitě všichni vidět. Každopádně, kdo ještě neviděl Colliery CrossFit Ostrava zevnitř, tak stačí pár kroků tady, máme krásné logo. Tady Big Boss, Jan Peršín má auto, hlavní dveře. Tady je starý pozdrav, zamávej, čupí. Tak, to je náš.